Dobrý den, jmenuji se Leo Dvořák a v současné době pracuji ve firmě Siemens jako ředitel pro digitalizaci. Něco z mé minulosti, od svého mládí přes vysokoškolská studia na ČVUT jsem následně pracoval v mnoha průmyslových podnicích, ať již v oblasti výroby, technologie nebo v poslední době ve vývoji. A v rámci těchto vývojových aktivit jsem samozřejmě spolupracoval i s univerzitním prostředím a podílel se ať již sám nebo jako spolupracovník na několika světových patentech a vědeckých článcích. Firmu Siemens není potřeba dlouho představovat. Je to velká mezinárodní technologická firma. V České republice působí již 127 let a má asi 10 000 zaměstnanců. Její počátky můžeme také datovat období, ve kterém Tomáš Baťa ve Zlíně zahajoval své velké obuvnické impérium. Čím se firma Siemens zabývá? Zabývá se technologiemi v oblasti výrobních podniků, v oblasti chytrých měst, chytré dopravy, chytré energetiky. Na českém trhu se vyskytuje v podobě výrobních závodů, kterých má 7, má vývojová centra, těch je 9. V těchto vývojových centrech je zaměstnáno přes 600 inženýrů, designérů, vědců. Dále má potom svá centra sdílených služeb a tak podobně. Siemens a průmysl 4.0. Siemens je lídrem v oblasti digitalizace a průmyslu 4.0. Co to znamená? Siemens má portfolio výrobků, které zastřešují kompletní výrobu od návrhu výrobku přes jeho simulaci, vlastní výrobu až po následné servisy. Pro oblast průmyslu 4.0 Siemens má velmi rozsáhlé hardwareové a softwarové portfolio, které umožní kontrola řízení celé výroby od jejího počátku, to znamená od senzorů přes systémy SCADA, MES a následné cloudové prostory, ve kterém se ukládají data, která jsou následně využívány k pokročilým analýzám a přípravě prediktivního chování celého systému výroby. Co našim zákazníkům přináší zavedení prvků průmyslu 4.0? Uvedl bych příklad automobilu Maserati Ghibli. Jeho vývoj byl zkrácen o 30%. Vlastní rozjetí výroby, zavedení výroby trvalo 16 měsíců. A celková výroba je třikrát efektivnější. To znamená, je možné vyrábět třikrát více aut.